zbývají 2 minuty do uzavření sázek na příští dosti. Poslední 2 minuty na uzavření sázek. Běž, Little Grace. A poslední půl minuty na uzavření sázek. Jsem při hlavu na lante, pane, dáme tady 40 liber na náhodný typ. 500 na kapitána Bena na výhru. Dobře, 500 na kapitána Bena. Harry, 5 táců na mistra syna na výhru. A kapitán Ben má skvělý start. A v tuto chvíli je kapitán Ben o délku hlavy před synem a v těsném závěsu za nimi jsou Blandery Club a Open Water. Kapitán Ben se snaží zvýšit svůj náskok na mistrho. Děkuji mnohokrát. Tak jdete už. Bojoval statečně. Potřeboval zapálit koudel u zadku. Máte tu svýho koně? Jsem členem syndikátu, který vlastní Bena. Slušně vám vydělal, co? No ano, ano. Nevadí vám to? Ne, nebojte se. Já si to s vašima brzo rozdám. Už se těším na souboj. A víte co? Nechcete se mnou zajít do hostitelského stanu na šampáňo? Mohl bych od vás něco pochytit. Velice rád. David Tyler. Díky, Brennan. Děvčata, vemte Davida do stanu a něco mu nalejte. Česká televize uvádí 4. řadu britského seriálu. V hlavních rolích v českém znění David Novotný, Pavel Šerom, Andrea Elsnerová, Marek Holý a Petr Pelc. Podfukáři, 2. část. Richard Brennan, vlastní filmovou společnost. Zaměřuje se na dospělé publikum. Ty myslíš porno, Alberte? Tento termín to vystihuje, ano. Rozhodně to není žádný milý gentleman. Co se tu děje? Albert našel Hejla. Zapomněli jste? Na co? Žádný na co, ale na koho. Nemůžete začít bez šéfa. Albert nám jen povšechně říkal o tom Hejlovi. Nechci, aby tady někdo někomu o něčem říkal, ani povšechně, když já u toho zrovna nemůžu bejt. A nemůžu tak ovlivňovat debatu, je to jasný? Myslím, že ano. Alberte, tak spust o tom Hejlovi. Mohla spočkat. No, já myslím, že jsme viděli dost. Děti, prosím vás. Richard Brennan. Pro přátele Dicky. Vydělal miliony v pornoprůmyslu. Začínal s ubohými sexshopy a striptýzovými kluby. Pak se zaměřil na pornofilmy. Jo. Něco jsem od něj viděl. Že mě to nepřekvapuje. No, a jak se na něj dostaneme? Má vášeň pro dostihy. Patří mu dokonce 3 koně, ale žádný z nich ještě nevyhrál. A myslím, že za vítězství by dal všechno na světě. Tak toho nesmíme zklamat. Takže teď jen mít geniální plán. Plán? Jo, jasně. Jo, plán. Dobře, žádný problém. Dobrý plán je cesta k úspěchu. Takže plán, jdeme na to. Začneme s ním, co tu máme. Máme tady koně a máme porno. Tudíž... Stacy! Ne,
Ne, co? Tohle neudělám. Vždyť jsem ještě nic neřekl. Ale vím, co řekneš a odpověď zní ne. No tak řekni, co jsem chtěl říct. Že bych měla k tomu Halovi proniknout v přestrojení za pornohvězdu. Ne. Lháři. No dobře, nejdřív mě to napadlo, ale pak jsem přišel na mnohem lepší nápad. A to je? Ne. Můžu? Prodáme mu koně. A dál? No, dál už jde jen o detaily, ne? Tomuhle říkáš plán, jo? Zahrajeme mu divadýlko. Předvedeme perfektní stáj a tím ho oblbneme. Alberte, ty mu budeš vyprávět o mladém koni, který je rozenej vítěz. Stacy, ty najdeš koně, který tak bude vypadat, a Ash bude dělat majitele. Najdi dostihovou dráhu, kterou bychom mohli použít. Já teď budu u Eddieho. Chybí nám člověk. Odpoledne dělám konkurs. My nikoho dalšího nepotřebujeme. Potřebujeme, 5 je magický číslo. Šéf, tipař, lanař, bankéřka a vše uměl. Jo, a co když se vrátí Mickey? Třeba se nevrátí. O tom ani neuvažuji. Albi. Je to na Dennym. Díky, Alberte. Denny, Mickey bude pryč jen pár týdnů. Ptám se, zvolili jste si mě za šéfa? To jo, ale... Takže máte všichni smůlu, protože teď, jak říká Albert, je to na mě. A já chci ještě někoho. Eddie to rozhlásil a už se hrnou machři z celého Londýna. Jo, za chvíli přijde první. A udělal si to přesně tak, jak jsem chtěl, aby se rovnou oddělilo zrno od plev. Přesně jak si řekl, Denny. Bezva. No, a teď mě omluvte. Začínám mít toho jeho šéfování dost. Ono to pustí. Vést vlastní tým je velká zodpovědnost. Je dobře, že to bere vážně. Dobrý den, vy jste Hanna? Jo. Pan Blue? To snad ne. Už asi jo. Takže, Hanno, měl bych pár otázek. Máte nějakýho přítele? Myslíte teď? Pracovala jste někdy se štěnicí? Tak tady ne. A říká vám něco, vrabec v hrsti, holub na střeše? Koukám, že asi nic moc víte. My totiž hledáme někoho, kdo by uměl zahrát španělskýho vězně, nebo aspoň vězně. Kolik jich už bylo? 11 brunetek, 9 blondýn, 1 zrska. Jak přesně zněl požadavek na ten předvýběr? Že to má být kočka. Nosíte zajímavý doplňky. Krásný, moc krásný. Diamanty. Já myslela, že dospěl. Měli to být podfukáři, ne? Jo, ale říkal, že tu správnou osobu klidně zaučí, pokud to bude pěkná kočka a... A pokud bude mít šmrc. Přesně tak. Do hajzlu! Do hajzlu! Co to sakra bylo? To bych já uběhnul rychlejc. Koukej se tam vrátit. A vem na ně bič. Nebo ho já vezmu na tebe. Něco se nedaří, Díky. Oh, nemáte dobrýho žokeje, kterýho byste mohl postrádat. Máte problémy? Je to banda teploušů. Myslej víc na pocity koně, než na prachy, co do nich solím. Je to nákladný koníček. Jo, herky stojí člověka fůru peněz. Tak by z nich aspoň mohli něco vykřesat. Vřele s vámi souhlasím. Vaši lidi na to jdou asi líp. Moji lidé? Ostruhama. Jako kovbojové. To je trochu oživý. A tak to bylo ve filmech, ale dnešní jockey klub by se zděsil. Sral, bodkové. Co to vůbec děláte? Šmírujete konkurenci, že jo? Napadlo mě, že vás pozvu na oběd. A, paráda. Hned půjdu, jen si seškrábnu koblihy z bod. Dobře. Ahoj, Archie. Ale k čertu. Čekala jsem lepší uvítání. Například velkým džinem s tonikem a ledem a citronem. Dejte dámě malý pivo. No, víš, Archie, kdybych tě neznala, řekla bych, že nejsi rád, že mě vidíš. Podfucháři mě znervozňujou. Jste na můj vkus moc mazaný. A vždycky, když tě vidím, tak vím, že něco chceš. Jak tohle můžeš říct? Takže ty nic nechceš? Ne. No,
možná jen takovou jednu maličkost. Koně. Cheers. Dobrý, Freddy, jen bacha na to hrazení. Pane Harrington, Nigel Marsh, ministerstvo zemědělství. Co si přejete? Máte tu nějaký slepice? Pár jich je v hlavní budově, proč? Slyšel jste už o pandemii ptačí chřipky? Ano, jistě. Vedle vašich pozemků jsme našli tohoto ptáka. Testy ukazují, že by mohlo jít o formu patogenního viru. Kombinací subtypů hemaglutininu a subtypů neurominázy může vzniknout subtyp H5N1, 2, 3 a 9. A já vám nerozumím. Stručně řečeno je možnost, že je tu nákaza. Musíme vám to tu zavřít, dokud neprovedeme testy. Mám tu vzorky od několika kusů. Tohle je dostihová dráha, já to tu nemůžu jen tak zavřít. Buď s námi budete spolupracovat, nebo nechám vás i vaše lidi vyvést policií, což vám přinese ovšem nežádoucí publicitu. A co ten váš syndikát? Kolik má vlastně koní? 30 tady v Anglii a další tucet ve státech. Každého z nich bych ale vyměnil za toho, kterého chci koupit. No. Je to opravdová dračice. Běží 6 furlongů pod minutu 12. Věřil byste? To je rychlá. Dost na to, aby vyhrála klasiku. Nemohl bych se na ní mrknout, jen abych si udělal představu, co bych měl hledat já. Pochybuji, že by můj obchodní partner souhlasil s tím, že sebou někoho přivedu. Neříkejte mu to. A já za to zaplatím oběd. Co vy na to? No, nikomu neublíží, když se jen podíváte. Skvělý. Pivo, prosím. Máš nějaký doklad? $2.60. Jo. To je dobrý. Tak vy jste ten slavný Eddie, jo? Co? No, Eddieho bar. Jo, tak. Jo. Hodně jsem o vás slyšel. Jo? U vás se scházejí podfukáři, že jo? Co ty o nich víš? Už jako malej kluk jsem si rád čet o Frankovi a Bagnailovi a hraběti Lustigovi. Aha, to jo. Slyšel jsem, že vy jste jejich opora, i když nejste na očích. No jo, ale nechci to jen pro sebe. Jasně. Já jsem jako hrob. Dokonce se říká, že jste mozek všech jejich největších ran. No, neřekl bych zrovna mozek, spíš takovej konzultant. Ukazuju jim správný směr. Viděl jsi Charlieho andílky? Jo, chápu ten příměr. Všichni za váma chodí. Stacy Monroeová, pašák Mickey. Ashley Morgan. Jo. Albert Strowler. Vy mě ale houpete. Ne, ty všichni sem chodí. I Danny Blue. Danny? S tím jsem takhle srostlej. To není možný. Je to tak. A kde teďka je? Tak, jak jsme na tom? Dneska s ním mám schůzku. Máme koně? Byla jsem za Archím. Přijede za náma na dráhu a koně přiveze sebou. Dráhu máme zajištěnou až do 6 hodin. Bezva. Až sehnal v second handu stopky, které se spožďují. 7 vteřin za minutu. Výborně. Ukážeme mu koně, vybudíme ho a pak bum! Ať ho to bolí. Čekáme někoho? Ne. Danny Blue? Toho neznám. Jsem Billy Bond. Chci jen 5 minut vašeho času. No a na co? Jsem zlodějská jednička a vy prej hledáte novou krev. Studoval jsem všechny starý esa, Charlieho Ponziho, Yellow Kid Whale, Limehouse Chappieho, R. Skidda. Chci vám ve vašich projektech pomáhat. Dejte mi šanci předvíst, co umím.
Vyznám se v umění, v přírodě, umím hezky pajdat, jako tučňák. Umím oškubat Hejla nejrychleji ze všech lidí na světě, a to nemluvím o tom ostatním. Vy, Danny Blue, jste můj veliký vzor. Chci jenom jednu šanci, jednu příležitost. Zahvízdejte a já vyletím ze židle, div se nepřerazím. Chci dělat velké věci s dobrou partou. Billy chce být taky ve hře. Sklidni se, sklidni. Dobrý? Jo, jo. Kdo to byl? Nějaký magor. A co chtěl? Ale vykládal mi o tom, jak chodí tučňáci a podobné kraviny. A jak tě vůbec našel? No, on Danny Magory přitahuje nadál. Prej slyšel, že někoho hledáme, ale asi neprošel tím Eddieho sítem. Mohl si s ním aspoň promluvit. Je to Neiman, co se jenom pokouší o štěstí. Ten hajzlik. Jsem chytřejší než jiný. Jsem kůň osamělýho jezdce, jsem Batman. Dvojitý espresso. Podfukář, co se teprve narodí. A co se přisaje k prsu vaší moudrosti. Ten vypadá docela mile. Mile? Štípnul mi šrajtofli. Ale vrátil ti ji. Najít tohle místo a zrovna tobě něco ukrást. Možná, že je opravdu schopný. A ty jsi říkal, že někoho potřebujem. Jo, až na to, že on nesplňuje přísný kritéria. Za první není kočka a za druhý nemá žádnej šmrnc. Ale no tak, Danny, dej tomu klukovi šanci. Není to tak dávno, co si na ty dveře klepal ty. To bylo něco jinýho. Proč jinýho? No, šlo o mě. Proto. Tak snad popojenem. Kolik je vůbec hodin, Danny? Hajzl zlodějska! No, něco na něm je, to musím uznat. Jo, akorát ne to, co ty hledáš, že jo? Soustředme se teď na naší práci. Jo, Danny, radši se soustřeď. Zaklepal na mý dveře a ponížil mě na vlastním prahu. Protože chtěl, aby si ho všimnul. Taky jsem si ho mohl všimnout tak, že bych ho nakop. No jo. Kolega musel honem domů, jeho žena spadla ve vaně. Takže já tu lekci přebírám. Tak, nastartuj, zapni světla, zařaď a jeď za tím autem. Co je to? A umí běžet? No, jestli myslíš vyhrát dostih, tak jo. Ale kdyby jenom na té dráze byla sama. Taky na to vypadá. Tak, teď vypadá docela dobře. Akorát má všechny nohy levý. Jízda za autem je součástí zkoušky? Samozřejmě. Novelizovali zákon o autoškolách. Připravuje tě to na městský provoz. Tady zastav. Tak, fajn. Čekej tady. A uč se zatím dopravní značky. Kolik? Tác. Tác? Za takovou herku? Slečna říkala, že má vypadat jako dostihovej kůň, ne že má umět i běhat. Taky jsem použila slovo laciný, Archie. 500. Dokonce vám půjčím i žokeje. 6. 900 pade. 7. 900 a plácnem si. 700 pade a buď rád, že jsi rád. Ještě odplácni to ty. Stacy, zaplať mu. Dobrý, brácho. Kdo jste? Kámoš Dannyho. Aha. Jo.
Jak to vypadá? Co? Ten plán. Co jak dál? Na to se zeptejte Dannyho. Já. Správně. Dicky je tu za 10 minut. Jste připravený? Jako vždycky. Je to tu jako město duchu. Já říkala, že máme ještě někoho vzít. Kde je žokej? Archie ho poslal, aby se převlíkl. Měl by sebou hodit. Sakra! To hajzlo. Zdravím, Davide. Pole. Tohle je můj přítel Richard Brennan. Dicky Paul Marchant. Těší mě. Rád vás poznávám, Richarde. Moje asistentka Caroline. Moc mě těší. Dicky by se rád podíval na mou novou lásku. No, buďme přesní, ještě vaše není. Ale i tak jste tu vítán. Za chvíli budem připraveni. Výborně. Nick O'Leary, můj trenér. Je to klasa. Niku, to je David Tyler. Je ze syndikátu a kupuje Cindy's Fortune. Gratuluju, je to úžasný kuň, pane. A díky, myslím si to také. No tak, Niku, ukaž krásku. Tamhle je. Necháme jí běžet 6 furlongů. Připrav se, zajeď pomalu na start. Ne, tam tudy ne, tudy. Drží zpátky a pustí až na můj povel, ať vidíme, co dovede. Davide, chcete si je, Richarde, stopnout? Jo, jasně, jo. Tak dobrý, můžeš, jeď. Vy máte černýho žokeje? Vypadá to tak, ano. Ale neběží moc rychle, že jo? Ne, běží dobře. Odsud to působí zkresleně. A není prst na stopky. Už je tady? Teď! Jo! Kolik? 9:09. Výborně! Je čím dál lepší. Měli bychom zvýšit cenu. Vypadá to, že se nechce zastavit. Jo, on je asi bere nahoru na dráhu. Dojdu se tam za nima podívat. No, Davide, zdá se, že máme jasného vítěze klasiky. Tak to bychom měli rychle podepsat ten kontrakt. Nemohli byste mi dát svý číslo? Možná bych pro vás něco měl. Jistě. Prosím. Já se ozvu. Budu se těšit. Děkuju, Pole. Takže zítra ráno v 9 přesně. Nezapomeňte si šek. Jistě. Já toho miseru nemůžu najít. Pardon, hoši, sám se na chvíli složil, ale už je zase dobrý. Kde je ten kůň? Seš ty? Ne. To ne. Jen přes mou mrtvolu. Zjistil, kam chodíme pít. I to, kde žijeme. Štípti hodinky. Peněženku. A našel nás pomocí fíklu s autoškolou. A? To všechno sám. No právě. A fungovalo to, ne? Až na to, že je to kluk a to je dost velká překážka. Já bych mu šanci dala. Ale co Imogen? Imogen je dutá hlava. Ty žárlíš, Stace. Na co? Hele, Imogen bude skvělá, jasný? Je možná trochu jednoduchá, to je fakt, ale ručím za to, že jí všechno naučíme. Holka všemu dodá drive. Můžem se vrátit k jádru problému? Jsem pro ho vyzkoušet. Jo, Stacey má pravdu. Alberte, co říkáš? No, je mladý, chytrý a vypadá to, že má kuráž. Ale Danny je šéf a bude to, jak řekne on. Díky.
I když řekne Imogen? Dobrý tým potřebuje silného vůdce. A já říkám ne. Je to tady. Paul Marchant, prosím. Richarde, ovšem, že se na vás pamatuju. Vím, kde to je. V 8:30? Ano, budu tam. Zabral. Pole! Rád vás vidím, kámo. To je Suki. A tohle je Petra. A tohle je pan Marchant, děvčata. Zdravím. Tak se posaďte. Děkuju. Už tu máte drink. Děkuju, je to tady hezké. Asi jste zvědavý, proč jsem vás zavolal. Samozřejmě. Připadám vám jako nějaký blbec, Pole? Ne. Taky žádnej nejsem. Takže nebudeme chodit kolem horký kaše. Chci koupit toho vašeho koně. Cindy's Fortune? No, ale David už dělal nabídku. Jo. Ale smlouvu jste ještě nepodepsali. Ne, to ne, ale máme gentlemanskou dohodu. Blbost. Kolik vám nabídnu? O tom bych nerad mluvil. Tak se přemoste. 50? Tak 60? Sedmdesát pět. Já vám dám 100. Hotově. Hotově? Máte snad proti tomu něco? Ne, to ne, jen že je to nezvyklé. Zvyklý, nezvyklý. Já vám dám kulatou sumu hotově. Na dřevo. To je férová nabídka. Ne, ne, to prostě nemůžu. Holky, vidíte to? Já to od vás čekal. Vy jste pravý gentleman. A vždycky držíte slovo, že jo? Samozřejmě. A proto jsem přivedl děvčata. Já vás tady naliju skvělým chlastem. Dáte si doutníček. Uvolníte se. A pak vás holky vemou nahoru. A pomůžou vám zapomenout na všechny vaše zásady. A pak mi toho koně rád prodáte. No, Eši. Jak to dopadlo? Dobře. Jo, dobrý. No, tak na kolik šel? Na 100 táců. Dobrý! Skvělý! Tak řekni, jak to bylo? Když jsem přišel do hotelu, šel rovnou k věci, že ho koupí. A jak to, že za tolik? Začal bych níž, ale on hádal 60, tak jsem řekl 75 a on nabít 100. Jo, geniální. Neuspěchal si to, že ne? Dělal si drahoty. No jasně, že jo. Byla to facha, co? Děsná. Takže smlouva je? Jo, je podepsaná a zítra mu koně dodám do jeho stájí. Šikula. Úžasné, chlape, úžasné. Tak zítra schrábím prachy. Dělal jsem jen svou práci, kterou mám moc rád. Jsi v pořádku? Jo, jen se vymotá hlava. Ale za to to stálo. Vole, kámo! No, tak jak je? No, trochu nejistě, kamaráde. Holky pozdravujou. Dobrý den.
Jak jsem slíbil, Cindy's Fortune. Paráda. Hned přijdu, skočím si jen pro prachy. Holky? No, seděli tam nějaký u baru. Aha, jen seděli. Co to je? 10 ptáců. 10? Podle dohody. Dohodli jsme 100. Ale to ne. Neříkejte, že jste si nepřečet smlouvu, než jste ji podepsal, Pole. No, já jsem... Já nejsem trouba a vím, jak je důležitá záruka. Takže smlouva zní na 10 000 zálohy a zbyle jich 90, až vyhraje svůj první dostih. A to takový dračici, jako je ona, jistě nebude trvat dlouho. Už jsem ji zapsal na sobotní běh na 6 furlongů, ať se ukáže. Školácká chyba! Omlouvám se. Viděl jsem částku na spodní řádce a víc jsem nečet. To není Ešova chyba. Všichni jsme si mysleli, že je to prostoduchej trouba. Máme 10 000. Ne, tak docela. Koupili jsme koně. A s ostatními výdeji je to jen 8 000 čistýho. No tak máme aspoň 8 ptáců. Tolik se zas nestalo. Ne. Sice se tolik nestalo, ale my to stejně nevzdáme. 1000 jiných podfukářů by bylo šťastných, že schrábli 8 000. Jenomže my jsme přece nejlepší. Proto za náma byli Bond Leze a Škemra. A proto já, když si přišel za Mikim, takže můj tým se nikdy nesmíří s tím, že by Hale byl lepší než my. Denny, tady se už nedá nic dělat. Ale dá. A sice? Zařídíme, že ta kobyla vyhraje. To není k smíchu, Archie. To teda je. Tenhle kůň by nevyhrál ani závod v chůzi. Natož, aby sprintoval. Musí být nějaký způsob. Teda, ten dostih sfalšovat. Mluv, jsem jedno ucho. Kolik oni běží? 6. Dobře. Uděláte to takhle. Před dostihem se musíte dostat do padoku. Ale nikdo vás nesmí vidět. A pak všem ostatním koním svážete nohy dohromady. Jedině tak. Možná dopadá jako první. No tak Archie, pomoz nám přece. Archie, nebudeš toho litovat. Dobře. Znám jen jeden způsob, jak by to šlo. Není to zas další blbej for? Ne. Ale nikdo to léta neudělal. A co? Nabarvit koně. No všem. A to jako, že nabarvený kůň poběží rychlejc? Ne, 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 ne. To najdeš koně stejného vzrůstu, tvaru i věku. Ale torpédo. A pak mu změníš barvu tak, aby vypadal jako Cindy's Fortune. To je jediná možnost. Ty bys to uměl? Snad jo. Ale kde najdete toho správného koně? Omlouvám se, vrátím se za 2 dny. Kde jste ho k čertu sehnali? No, prostě jsme si ho půjčili. Jsou přesně stejně velký. Dokážeš to, Archie? A jo, když to není moc velký dostih, nebude to nikdo zkoumat. Navíc ten váš chlápek není žádný expert. Nabarvíme tohle, aby vypadal jako tenhle, a před dostihem je vyměníme, jo? Přesně tak. Nikdo nepozná rozdíl, to ti garantuju. A dokdy to tak stihneš? Zlatá nebo stříbrná služba? Stříbrná. Do příštího čtvrtka. Zlatá. Do zítřka ráno. Kolik? 5 ptáců. 5 ptáců? Za to, že na něj vyplácáš trochu barvy? Neznám žádný jiný způsob, jak byste ten dostih mohli vyhrát. Ty. Zaplať mu, Stacy. Připadá
připadám si jako okradený trouba. Ale jestli nám to vyjde, tak se nám to vyplatí. Přesně tak. Sadím se, že Imogen by si tu smlouvu přečetla pořádně. A je krásný podvečer, půjdu se trochu projít. Nemám jít s tebou, Albi? Ne, nemá, drahá, já sám. Nazdárek. Dáme skleničku? Jsi velmi vytrvalý hoch. Jo, přesně vím, co bude dál. A co bude? No přece, takový ty řeči jako... Vrať se, až budeš starší. Nebo až budeš líp oblečený. Až se budeš umět chovat. Až naprší a uschne. Taky jsem si kdysi takových řečí vyslechl dost. A odradili vás? Ne. Tak... Proč chceš být podfukářem? Nic jinýho neumím. To ale nestačí. Pro prachy. Pak si odsouzen k neúspěchu. Asi ode mě čekáte nějakou konkrétní odpověď. Nějaký zákon podfukářů, který vy znáte, jenže já ne. Můžem tu sedět celou noc a hrát si na otázky a odpovědi, ale fakt je, že já prostě nevím, co chcete slyšet. Takže dík za pivo a zapomenem na to, jo? Milý, díváš se někdy na filmy? Jo, občas. Ve Frajerovi Lukovi říká na jednom místě šéf tábora Lukovi. My si prostě nějak nerozumíme. Já vím, co je ve tvé hlavě, ale neznám tvé srdce. Do 15 jsem žil po děcákách a odtud vede cesta jen na ulici. Stal se ze mě grázl, ale jen proto, že jsem nechtěl skončit jako prostitut. Krat jsem, abych měl co jíst. Zavřeli mě, ale kvůli tomu mě pak nikdo nechtěl zaměstnat. Byl jsem na odpis, tak co jsem mohl dělat? Jen zas to samý. Živit se zlodějnou. To mi ještě neříká, proč chceš být podfukářem. Abych mohl s bohatýma hrát jejich vlastní hru. Křiváckou. Praštit je tam, kde je to nejvíc bolí. A na čem si zakládají. A to je jejich kapsa. Takže pomsta? To říkáte vy. Já říkám sebeobrana. Chceš, abych ti pomohl? Jako jste pomohl Michaelovi? Tak nějak. Dobrá. Nejdřív musíš zajít za jedním mým přítelem. Archie, jsou úplně stejný. Neuvěřitelný. Archie, ty jsi dokázal zázrak. Jseš si jistý, že vyhraje? Nevím, kde jste ji vzali, ale je to Aero. Mrknul jsem na ty další koně, co poběžej, ale na tuhle mít nebudou. Takže jdeme na to? No, jasně. Saďte si na své favority! Posadíme se tam. Koně už jsou tady, pojďte ho ne! Tak hezky pomalu s tím koněm, pomalu, opatrně ho sveďte dolů, to je on. Pěkně opatrně, stál mě totiž Majlan. Co čumíš? Uklid ten cajrajt, nebo tě nakopu. Alberte, můžeš.
Jdu na to. Vy podvodníku, s tím koněm jste mě podrazil. Ale dědulo, v lásce a dostězích je povoleno všechno. Vyjednal jste si to s Marčtem za mými zády. A nejhorší na tom je, že jsem vás s ním seznámil. Nepoděkoval jsem vám za to. Jste podvodník a lhář. Jděte mi sesty, pane, než mi dojde trpělivost a jednu vám ubalím. Tohle vám jen tak neprojde. Už mi to prošlo. A s tím koněm navíc vyhraju. A já vás udám. Jo, a komu? Úřadu. Hele, já jsem prostě nabídnul víc než vy a on mi toho koně prodal. A šmitec. A teď jděte, nebo vás nechám vyvíst. Ještě o mě uslyšíte. Jo, to určitě. Mám dobré právníky. Už se na ně těší. Vítáme návštěvníky dnešní dosti. Prosíme, zaujměte svá místa. Koně se připravují první dosti začnej. Hole! Přinesl jste moje peníze? Jistě, budou vaše jen co proběhne cílem. Tedy když bude první. To bude. Jdu si trochu vsadit. To už je zvyk. A vy dejte na modlení. Poslední možnost uzavřít sázku. Velkou šanci má Solsi Starák. Vsaďte se na favorita. Dostih za chvilku začne. To je nejlepší nabídka za Cindy's Fortune. Ano, pane, 5-1 na Cindy's Fortune. 5-1 na Cindy's Fortune. U mě je to 6-1 na Cindy's Fortune. Sázím 20 táců na vítězství Cindy's Fortune. Dnes se tady v Oakdown jedenosti dvouletí koní na 6 korun. Většina koní už je v boxech, zbývající se právě za rozdíl. Dostih je pro hřebce i klisny. Jasným favoritem je Sousi Sarah, kde stájí Michaela Newmana, kterou vede Francis Bowe. Bez nadějí, ale nejsou ani Cindy's Fortune, kterou barvá Richarda Brennana, vede Patrick O'Donnell. A je legendárnová rovalička! To bylo úžasný. Viděli jste to? Viděli jste to? No a teď už jen ta drobnost s penězi. Jo, jasně, brácho, tahle stojí za všechny peníze. Suky, dojdi mu pro ty prachy. Šampaň, jo. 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 Dokázala to. Tohle je úžasná chvíle. Jo, úžasná chvíle. Výborně, hochu, výborně. Jo, děkuju, pane. Opravdu vám děkuju. Děkuju. Ale to nic. Ona se potí, trochu se potí. No. Zastavte ihned vyplácení sázek na Cindy's Fortune. Co se sakra děje? Ať se šéf dostihu okamžitě dostaví do ohrady pro vítěze. Zastavte je, zastavte! Nechte mě, vy idioti! Zastavte je, tamhle ty dva, chytíte je! Ty hajzlové mě okradli! Tak co teď? Hornokrál a majitel koní Richard Brennan byl dnes zatčen za to, že do dostihu přihlásil klisnu ukradenou ze stájí šerifa Abdullaha Azize. Nabarvili tak, aby... Přišli jste o úžasnou věc, jo? Někdo sfalšoval dostih. Tím, že nabarvil koně. Čeho jsou dnes lidi schopní? Eddie, vypni to a radši nám přines něco k pití. Do hajzlu, práce. Ale já vám říkám, že toho Archieho zabiju. To šampáňo by přežil, kdybys ho nezačal poplácávat. Jak jsem mohl vědět, že pouští? Hele, nechte toho. On nám teď už nezaplatí, to je jasný.
Takže vám tímto sděluju, že jsme tak trochu švorc. A tak dobře se to vyvíjelo. Byl to pech. Whisky s ledem, Eli. Albi, viděl jsi, co se stalo? Jak jinak, má drahá. Byla to potupná prohra. Nemáme se čím chlubit. Tohle jsme ještě nezažili. Až se tohle provalí, budem všem prosmích. Tak už dost. Teď se nemůžeme dovolit ani Imogen. Jo, a zrovna jsme neměli plán B, že ne? Jo, ten by teď bodnul, jo. Nevypadá to moc šťastně. O, ty máš ale postřeh, Eddie. Už padej. Jo, můžeš jít. O, paráda, paráda. Teprve teď jsem dosáhl vrcholu štěstí. Co jsi mi štípnul, deska? Já jsem nic neštíp. Hele, na tohle já nemám čas. Vyslechni toho kluka. Já vím, že byste mě vzali jen když dokážu, že jsem dobrý, ale to byl přece i váš postup, pane Blue, ne? Takže jsem vás pozoroval, zjistil, co děláte a zkusil vám pomoct. To ses asi hodně snažil, když jsme takhle dopadli. Pokračuj, Billy. Věděl jsem, že jste dokonale připravený, ale na něco jste přece jen zapomněli. Jo, vážně? Jo. 5-1 na Cindy's Fortune. Hele, to je nejlepší nabídka na Cindy's Fortune? Ano, pane, 5-1 na Cindy's Fortune. 5-1 na Cindy's Fortune. U mě je to 6-1 na Cindy's Fortune. Sázím 20 táců na vítězství Cindy's Fortune. 6-1 na Cindy's Fortune, ano? Ještě potvrzení? Myslel jsem, že jeho kůň vyhraje, tak jsem věděl, že bude chtít vsadit hodně peněz. Řekl jsem si, že to může být plán B. No, já na tohle myslel taky, ale byli jsme v časovém presu. Takže tady je 20 táců. Je to víc peněz, než jsem kdy v životě viděl. Přijměte mě a jsou vaše. Jedna otázka. Jak moc v tomhle jedeš ty, Alberte? Já? Do toho mě netahejte. Takže takhle, bysme se trochu zahojili. To je fakt. I když já jsem něco už vydělala. Rozhodla jsem se na Cindy's Fortune taky vsadit. A stihla jsem to vybrat, než se to zvrtlo. Jo, já taky. Nezaváhal jsem. To by byla škoda zaváhat. No, vypadá to, že ty jedinej se zaspal, Danny. Ani náhodou. Tak co říkáte, pane Blue? Dáte mi tu šanci? Nemůžu se zbavit pocitu, že jste mě podfoukli. Ne. Hele, ale chci, aby bylo jasno. Rozhoduju pořád já. Jo, to je samozřejmě. Ale už jsem měl moc dobrýho uchazeče. Já vás nesklamu. Dobře, tak tě berem. Jo, správně. To je dobře. Čin. Ale už žádný blbosti, jo? Žádný kradení peněženek, ani žádný jiný solo akce, o kterých bych já nevěděl. Jo, platí. Tak si posaď. No, myslím, že to chce přípitek. Ano. Nabili ho. Tak na naši novou posilu. Vítej. Aha, aha. Tohle mi tu scházelo. O, to snad ne. O, Danny, co jsi jí vlastně všechno nasliboval? Poslouchej, Billy, tohle bude tvůj křest ohněm. Jo. Vidíš tam tu kočku? Nabídce mi fůru peněz, cestování, rychlý auta a sex s chlapem, co vypadá jako Brad Pitt, tedy se mnou. Ty se teď pokus jí odpálit, ale šikovně, tak, aby se na mě moc nenaštvala. Jasný? Ale za zachování toho sexu dostaneš bonus. Ahoj, kotě. Ty dnes vypadáš přímo božsky. Seznam se se všema mýma kolegama a kdybys potom mohla tamhle, kdyby ses přesunula. Stacy Monroe. No, to by stačilo. Nechám tě tamhle s Billym, on už ti řekne všechno, co je potřeba. Tak, ahoj. Posaď se. Nemyslíš, že je to trochu krutý? Vůbec ne, jinak ukáže, co v něm je. Přišlo mi, že z ní máš vítr. To jo, asi by mohla být pěkně drsná.
kdyby se naprdla. A to si ji nechal zrovna s chudákem Billym. Stacy má pravdu, Danny. Dobře, tak jdem zpátky. Kouknem se, jak na tom ten chudák Billy je, jestli už se vykrvácel. Je dobrý, ne? Jo, zvládl to za minutu. Řekla bych, že tu zkoušku složil. Trochu mi připomíná mě. Hráli v českém znění David Novotný, Pavel Šrom, Andrea Elsnerová, Marek Holý, Petr Pelcer, Otpar Brancovský, Tomáš Juřička, Antonín Molčík, Jan Šimik a další. České znění připravili překlad Jarmila Hampacherová, dialogy Helena Čechová, dramaturgie Petr Šaroch, mistr zvuku Zdeněk Dušek, asistentka režie Drahoslava Pešulová, vedoucí produkce Pavel Fuchs, vedoucí dramaturg Alena Poledňáková, šéf-producent Vladimír Tišnovský, režie českého znění Vladimír Blažek. Vyrobila Česká televize 2011.